Dobrý den, dobrý den. Tohle je můj dům. Cože? Já a moje rodina tady v tom domě žijeme už několik generací. Kde jsi vzal, že patří tobě? V téhle 1000 let starý knize plný vymyšlených pohádek. Můžeš odsud vypadnout? Teď hned? Ne? OK, uklidni se. Bože, proč jsi tak konfliktní? Dobře, tak jinak. Tak se o ten dům podělíme? No a to by fungovalo jak? Já si vezmu dům a pozemek a ty dostaneš přístřešek v oplocené oblasti, kterou budu kontrolovat. Omezovat přístup jídla, vody a energie. Bude to fajn, věř mi. Děláš si srandu? Ne, budu mít zbraně, sirény, nějaký obrněný vozidla, nic se nedostane ven ani dovnitř bez mýho vědomí, ani ty, ale myslím si, že na tenhle kompromis bych klidně přistoupil. Co si myslíš, že děláš? Jdu bránit svůj domov a svou rodinu? Že by? Proč jste tak agresivní? Právě mě vykopnul z mýho domu. Kde jste byli v téhle části příběhu? Dobře. Napíšu tam, že máte problém s teroristy? Jo, to bude dobrý. Víte, necítím se v domě, který jsem teď ukradl, v bezpečí. Děláte si ze mě